Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. A uh, jdeme rovnou na to. Dnešní bitvu nám zaslal hráč, gamer, uh, pora 2005, na jeho staty se můžete podívat. Podle statistik vidíme, že to je rozhodně jeden z těch, l, jedna z těch ost, l, víc ostrouhaných pastelek v penále. Pět unikum, že to už jste prostě dobrý hráč, tečka. A poslal nám bitvu s desítkovým Johem na dolech. Uh, tady ta bitva, m, bude to moc pěkná bitva, všem je tady nutno podotknout na začátek, že tady bude hodně asistence ze strany tady tý, toho četařského padebéčka. Nebýt toho četařského padebéčka, tak uh, Pora nemá takovouhle bitvu, jakou bude mít. Nebudu zatím předbíhat a uvidíte pak sami. Samozřejmě se zásobníkama uh, je velmi dobrý play si tady ten růžek, může se vám stát přesně to, co se stalo tady. Spodněte si nějaký TDčka nebo nějaký heaveny, který krosujou do města, což třeba s Johem je prostě to extrémně zabolí. Uh, pora tam vozí dvou ranku, to znamená 450 alfa, 1,2 sekundy interklip, nějakých 19 sekund, uh, uh, 20 sekund clip reload plus minus. Což na tom růžku uh, udělá to, že vypíknete s tím johem a v podstatě jste schopný vypráznit celý zásobník dřív, než si NMA vůbec stačí jako uvědomit, co se děje. Uh, takže se tady oba uh, vyklipovali. Pora už má 900 damage, no a četař s padebečkem zůstává na tom růžku. Asi pravděpodobně, aby, aby mu byl schopný kolnout, kdyby tam pušoval enemy tým. Vidíme tady uh, Karo, vidíme tady Karo 45, uh, od Fluffy Opičáka, Tímto zdravím, vás up dudes, if you are watching this video, uh, že tank, který se testuje, uh, testři ho mají teďka na zkoušku na svých účtech, takže ne, neptejte se mě, jak získat Karo, nejde získat Karo, nepůjde získat Karo, až bude live ve hře, uh, test program si nezasloužím podle VGčka ani já, takže, takže asi toliko k tomu. Uh, pora si tady hodil další klip, do toho typa 68, no a teďka tady bude hrát tady tu pozičku. Teoreticky může vyzkoušet, jestli, jakože je vysoký, jestli neuvidí přes tadyhle, ten, uh, přes ten kámen. Bouncel ho, TDčko, pravděpodobně tady výtková wafle. Uh, ta je S-tovka pravděpodobně ne, nemyslím si, že ta je S-tovka bude kempit tady, i když hrajeme public a nikdy nevíme. Uh, Tohle to byl bez diskuze nejhorší e, zásobník, který tady pora v této bitvě e, dal. Neproměnil ani jednu ránu, což je s tím Johem extrémně bolestivý. E, dostal za to nějaký damage zpátky, zpátky, holce nedá nic dělat. Naštěstí ten enemy typ 68 tady overpíknul e, pro tu naši hvězdu. A typ v garáži. E, rána z ostrůvku. Ten, to je velmi nepříjemný. E, Tohle to znepříjemňuje pro hraní tady v těchto těch pozicích. Pravděpodobně to bude tu 100, to 121 bčko Odpovídá to alfou, plus to Bčko za celou hru nesvítilo, takže Klučina se prostě rozhodl, že bude redlinovat ostrůvek. No a uh, Poda teďka jako docela logický uvažování, nemá cenu tam být, uh, to Karo se nenechá pravděpodobně klipnout, plus je možný, že mu tam najede na bok to 121 B, který se právě teďka spotuje na ostrově, jak můžeme vidět tady na minimapě. Uh, co by bylo tím pádem záhodno? Bylo by záhodno vyhrát alespoň to město, protože můžeme vidět, že nemáme vůbec žádný map control. Ostrov. Na ostrovu je to jedna jedna. Uh, na ostrovu. Uh, já počkám, až se. Od... I, škoda, že nejde odzumovat manuálně. Na ostrově je Fight Yachtyger právě s tím 121B, jak jsem říkal, že tam bude. A jak jste si mohli všimnout, tak ten kde je na ránu. To znamená, že uh, prohrajeme, prohrajeme ostrov. Nemáme kopec, a proto je fajn vyhrát aspoň to město. VKP, tady najelo tak, jak najelo, a samozřejmě, pokud najede takováhle krabicodní hevina před dva zásobníky, kde jeden z nich je Joch a druhý tak je úplně jasný, že to nebude mít úplně dobrý. Stará jedna rána, druhá rána, stará v garáži. No a tady tím killem našeho šitu bitvu trošičku vyrovnali. Poda zatím sedí na třech a půl tisících damage a vidíme, že tady ještě spoustu, spoustu HPček. Ta je stovka opravdu kempila. Ne kempila v tom buši tady, jak kempí TD, kempila víc vlevo. Pardon, jsem se trošičku sekl. Každopádně, v té bitvě je ještě strašně moc HPček. Přesně to Karo doteď drželo hápka, jo, dává jednu ránu, druhou bohužel, bohužel neproměňuje, ale teďka má to Karo trošku štěstí na... Pardon, na klip, a plus to, um, spojenecký TVP se rozhodlo, že tam udělá nějaký pleje, že zkusí to karo zabít. Bohužel, ta wafle tam stihla přerotovat, TVP píklo na karo, že mu dá klipík a, a TVP umírá na one shot od té wafle. Takže uh, bitva aktuálně skoro uh, skóre pro herní je, je o 3 k 4 a stále tady ještě spoustu toho, co dělat. Uh, pora, se, pora teďka odjel na mid. To celá tady plejtvá časem bych tak trošku řekl, uh, podle mě mohl zůstat v tom městě, mohl si tam dát tohleto dobu by už mohl mít další zásobník, by mohl mít skoro přebyto. No a jak jsme si mohli všimnout, tak se spodlo to 121 B, který jolne a uh, podůvčetář v tom B, takže uh, tuhle na chvilku 2V4 situaci stáhli na uh, 2V3 a hnedka v zápětí na 2V2. 4500 damage, oba čitaři mají 2 kily a zbývá ještě uh, e stovka která je téměř full HP. No, ne, téměř full HP, která je actually full HP. 2700 HPček, to je obrovská farma. Uh, ten čitař s tím PDBčkem, tadyhle bouncenul jednu ránu. No a uh, to je krásný zásobník uh, do toho E -kilča A oba, oba naši borci přebíjí. 5598 damage, to je číslo, které nám právě ukazuje. Uh, damage overlay, což už teďka je moc pěkná bitva, možná by to stačilo i na MK, no ale ta stovka, je stále stojí. Stále stojí a je mu vidět pixelík, jedna rána, poškozená amunice, Takže na dvě rány 1340, bar stojí, na ná, úplně nádherný. Damage si teďka spravil poro na téměř 7000 a zbývá už jenom ta wafle. A tady už je vidět, že kluci toto prostě hrajou na koordinaci, uh, jsou pravděpodobně spolu na voiceu, jsou prostě Poro říká uh, Tady a to musím učit, hele, můžu mít dobrou bitvu, můžeš mi nechat tu wafly, on řekne jasně, já se budu nechat to, já budu tankovat damage. Wafle bez vložky, takže krásný zásobník za další tisíc. No a teďka, jakož má to čitaře, tak uh, využije to čitaře jako meat shield. Ta wafle obamcuje, to padebečko nestřídí uh, tady je důkaz toho, že byli domluvený. A tady se jenom Ora Zabije tu wafly. Secure se už čtvrtý kill, toto náš 4 a 2 kill, to je zásadní přínos v četě. No a je tam, je tam přes 8000 damage. Uh, konkrétně 8338 by tam mělo být. 8333, pardon. Nevím, proč ten damage overlay ukazuje vždycky o něco víc. Buglí už několik pečů, VGčko asi nemá včetně ambice to opravit, takže. Uh, 8333 damage. Samozřejmě MK, válečník, uh, high caliber, Bratři ve zbraní a zásadní přínos. Vráceně. bratři ve zbraní a, zásadní přínos. Byt... Bitv... Nemám, nemám, nemám co bych dodal k tady té bitvě. Bitva moc hezká. samozřejmě děkuji Porovi za zaslání. A tady jste opět mohli vidět, co dokáže Joch v rukou dobrý hráče. A samozřejmě, když se, jde trošičku i špatnej spojenecký a enemy tým. Moc pěkná bitva. Ještě jednou Porovi moc krát děkuju. A ještě tady rychle prolítneme statistiky, no a samozřejmě v četě nehytli těch 10 tisíc zemič, bohužel nehitli těch 10 tisíc damage v četě, ale i tak krásná hra. doufám, že se vám tady ta bitva líbila, určitě napište do komentářů, napište klukům GG's nebo něco takového. Pokud byste i vy měli nějakou opravdu epickou bitvu, kterou byste se chtěli podělit na příští pondělní hashtag NDRT, tak stoprocentně pošlete replay, buď mě na Discord do PM, -ka pošlete soubor s replayem a pár slov k tomu replay a jdem na náš komunitní Discord, jož odkaz nalazujete v popisu, do růmky replay, opět soubor s replayem a pár slov, co se stalo, ať mi ušetříte vybírání a selektování těch replayů. Pokud vám video líbilo, hoďte palec nahoru, nezapomeňte taky odebírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy, v streamu téměř každý den videa vychází taky téměř každý den, pokud to je někdo nový a neví a právě mě objevil, tak rozhodně sub a zvoneček, stojí to za to. No a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Díky moc a my se vidíme příště. Zatím ahoj.